V Mariánském údolí bylo slavnostně otevřeno tréninkové centrum mládeže fotbalového klubu SK Líšeň, kterého se zúčastnil hejtman Jihomoravského kraje pan Michal Hašek a představitelé obce. Výstavba tréninkového centra mládeže započala v roce 2013 za přispění rodiny Belkredy, která tento areál SK Líšní pronajala, a za přispění kraje, který poskytl dotace na oplocení a na vybudování hřiště. V současné době je areál dobudován, je připraveno na soutěž nové hřiště, jsou zde vybudovány kabiny s veškerým zázemím, takže přípravky a žáci zde mohou hrát mistrovské utkání. Městská část podpořila vznik tréninkového centra mládeže v Mariánském údolí pouze materiálně, a to darem dvou bezpečnostních branek, ale tyto branky sama získala sponzorským darem od firmy E.ON. Byl jsem informován předsedou SK Líšeň panem Hladišem o plánech rozvoje SK Líšeň, kdy v neposlední řadě má zájem o využití prostor orlovny. Část orlovny v současné době již využívá a rád by využíval i zahradu. Myslím si, že pro mě jako představitele městské části nepřísluší hodnotit, jestli je nějaký projekt lepší nebo horší, ale je potřeba nastavit jasná transparentní kritéria, podle kterých se vybere nejlepší uchazeč. Za jedno z nejdůležitějších kritérií považuji prospěšnost pro Líšeň, ekonomickou výhodnost, aby byla zachována transparentnost, rovnozacházení a aby všichni měli možnost se přihlásit se svými projekty, a potom na základě výhodnosti pro občany Líšně se vybere ten nejlepší projekt.